Vítejte u dalšího videa. Dnes si dáme další hokejovou rozbalvačku a otevřeme si teďka dva blaster boxy ročníku 2223 a to Series 1 od Upper Deck a Series 2 od Upper Deck. Takže nejdřív si otevřeme Series 1 a pak Series 2. Uh, musím teďka na začátek říct, že blaster boxy jsem ještě neotevíral tady tohoto ročníku, dá se říct posledního ročníku. A tak jsem se docela rozhodl, že prostě otevřeme si tady nějaký blaster boxy, budeme lovit opět nováčkovské kartičky Yangans. Takže nejdřív si otevřeme asi Series 1, takže Series 2 si hodíme dozadu. A musím říct, že tady ty blaster jsou určitě docela zajímavý jak dá se říct cenově, tak i tím, že můžete trefit tady ty Young Guns, který mají svoji hodnotu, pokud trefíte nějakého zajímavého hráče, tak ta kartička prostě má nějakou cenu a celkově nás bude teda čekat 7 balíčků po 8 kartách v obou dvou boxech a nějací zajímaví nováčci, tak tady máme třeba na boku Meta Boldyho, tady máme Juraj Slavkovskýho, takže série 2 bude možná pro nás trošičku zajímavější na lovení tady těch Young guns, i když hromada tady je taky zajímavých jako nováčků v obou ročnící dá se říct. Co tady můžeme najít? Takže kromě Young Guns, tak tady můžeme najít například klasické inserty Unroll, UD Portraits, může být Regular 1 27, pro nějaký SPčka, 1 240, Dále pak Center of Attention, Debit Date, tady pak máme nějaký Defensive Mechanism, Ruky Retrospective, můžou být pak ještě nějaký tady Blue Freestyle, ty jsou docela zajímavý hit, 1 k 240. Měli bychom mít jednu dázlerku zelenou, ta je 1 k 6, tam jsem si díval ve dvojce, je 1 k 7, ale to víc to stejný, protože máme 7 balíčků. Jinak která ještě jsem chtěl určitě říct, že máme Young Guns 1 k 4, takže máme vlastně jako kdyby garantovanou jednu Young guns, tím, že je tam šance teda i na druhou, protože máme 7 balíčků, je to 1 ku 4, takže uvidíme, zda budeme mít i dvě zase za štěstí. A víceméně to je všechno. Musím říct, že Series 2 je trošičku možná zajímavější v tom, že tady můžeme mít fakt jako mega hit, a to je, no dá se říct, mega hity. První je David the Cup, takže to jsou vlastně super short print, dá se říct, Kazity nebo prostě úplně mega hity, uh, hráčů se Stanley Cupem, dá se říct, Civil, kdy oslavují už jako Stanley Cup. A pak tady můžou být ještě zajímavé kartičky ruky, materiál s retro, můžou být klasické 1 480, to by měl být normální jersey, než si myslím a pak může být patch, takže jako kdyby nášivka a jsou limitované pouze z 15 takže v Series 2 můžou být trošičku větší pecky, což je určitě jako zajímavý plus Fiora je slavkovský, takže na dvojku se čím opravdu hodně, ale samozřejmě i v jedničce můžou být nějaký tady ty short printy takže to je tak na začátek takový rychlý info pojďme si to teda rozbalit tady máme našich sedm balíčků. Tak a jdem na to, první balíček. Takže Series one, tady máme Daniel Sprong, Grizzlyk, Pak máme checklist Barkov a Braden Point. Dál pak Tyler Myers. Owen Tippett a musím teda furt jako vyzdvihnout ty řadovky v fakt jako dobře a i ten efekt dole se mě líbí, tady ten ročník se fakt jako povedl. Anderson, Marshmant, a Lindblom. takže dá se říct base balíček, byl tam akorát checklist. Pojďme dál. Tak dál máme Hartman, Mateson, Anderson, Roslovik. A ještě máme Youngans. A to je Schneider. Pěkný, že zajímavý hráč New Yorku Rangers. Jestli se nepletu, tak obránce, to je to docela zajímavá Young Guns, to New York Rangers, Braden Schneider. Tak dáme si ho do slívy, to je náš první hit. Pak máme řadovky a to je Yamamoto, Kolkofield a Barkley Goodrow, bývalý Shark. Tak další balíček. Tady máme Joel Armia, David Pastrňák na řadovce, Dylan Strom, Eggholm, Yuse Saros, Verensky, Mangdipani a Severson, to je basepack, tady máme Jeff Carter, Goodrow, Verhik a Marco Rossi, no tak to je paráda na zelené Dazzlers, takže nováčkovská kartička. Hráči, který je docela zajímavý. Myslím, že byl trošičku víc nahypovaný, než možná to, co pak jako nakonec kdyby předvedl, když to řeknu, ale určitě to hráč, který má jako super talent. A líbí se mi teda, že ještě je to jako kdyby zelená v barvě dresu, to je fakt jako super, jak tomu říkají američani, color match. To je paráda, to je moc pěkný hit. Takže Marco Rossi na zelené Piu Sutter, Johnson, Kilorn a Hakanpa. Tak, tři balíčky ještě. Tady máme Ristolainen, Barkov, Klík, Kraider, Manta, Bušněvič, Tanev, Brodín a to byla finální kritička. Tak předposlední balíček prvního boxu. Tady máme Bastion, Gurianov, Markström, Šarangovič, další Young Guns, tak kdo pak to bude? Ze San Jose Sharks. Adam Raška, no tak to je pěkný. Tak musím říct, že to je fakt paráda, dvě Young Guns a ještě Adam Raška a Schneider, co super. Takže Adam, jestli vím, nebo co jsem tak sledoval, tak myslím, že stále zůstává na farmě, že bude furt bojovat o místo, takže super, Adam Raška. Tak Adam asi dáme taky do slívy, takže druhá Young Guns, paráda. Pokručujem Sharks, Jonathan Dahlen, ten už válí ve Švédsku. Lenra a Kem Tak finální malíček, uvidíme, jestli tam ještě bude nějaký insert nebo něco. Tady máme Kuba Vrána, Landis Cook, Braden Point, Mikro Heiskanen, Spencer Knight, druhý ročník, a Sergečev, proč budeme jenom řadovky, Kiel Makara a Mason Appleton, finální kartička. Tak, to byl první box a pojďme teda na Series 2. Takže opět balíčky. Tak, tady to máme. Tady máme na obalu ovýho. Tak pojďme na to první balíček. Takže série 2. Trenin. Krebs. Metroa. Pak obrácená kanaska, to je Travis Konekny. Travis Konekny na Judy Kenves, Pak máme Gavrikov. Matthew Berzal, Alex Iafalo, Ettinger a finální kartička. Tak tady máme Becklund, Laughton, Mayo. A to tu bude nejspíš zase obrácená kartička. Ne, tak to je akorát horizontální. Artem je Panarin. Pak tady máme zelenou dázlerku. A to je Dylan Holloway. Takže Dylan Holloway z Edmontonu, To je druhá Dazlerka. Respektuje jedna v každém boxu by měla být, takže tady máme zelenou Dazlerku. Pak tady máme Filip Chytil, Peterson a Filip Forsberg. Tak, další balíček. Tady máme Provorov, Shiri, Tavares, tady máme nejspíš obrácenou Youngans, a to je Cole Reinhardt z Otavy. Otava má opravdu hromadu mladých hráčů. Takže tady máme ročník 2000, Calgary, Alberta, to je Reinhardt. Dále pak máme Eller a Bluger, a finální kratička je Jacob Peterson tak další balíček tady máme Kempe Martinez Boyd Hyman a tady ty Lunchbox Legends Tate Thompson takže jako kdyby krabička na oběd do školy Inzertka. pak tady máme Mika Zibenejad Reddish Cousins No finální kartička. Tak mám ještě tři balíčky. Tady máme Kotkiniemi, Hamilton, TJ Brody a Brent Clark na Clark for Calder, takže jakoby insert full Calder, takže jakoby nováčkovské kartičky, kde hráči mají šanci získat trofej pro nejlepší nováčka. Takže Clark LA Kings, co zajímavý design. Pak tady máme Nick Leddy, no, pak obrácený Brady Kachuk, Shifley a Devon Taves. Tak, předposlední balíček. Tady máme John Gibson, Tory Crook, Adam Lowry, Adam Larson, Další obrácená, teda na, na Yangans pravděpodobně. Zajímavé, že inzerci jsou všechny otočený, Tak pojďme se podívat, koho tady máme. Ne, je to Austin Matthews, takže to není Young Guns. Takže Austin Matthews, a zajímavé, že jsou teda otočené pak kartičky. Sergej Bobrovský, Kirill Kaprizov a Alex Pietrangelo. Tak, finální balíček, uvidíme s štěstí a povede se i druhá Young Guns. Pojďme na to. Tak, ve finálním balíčku máme otočený Joshua Hampus Lindholm, Pierre Engel, Riley Smith a hit, že by měl být tady. A je to Young Guns, a je to Ben Jones z Vegas Golden Knights. Takže Ben Jones, ročník 99 z Ontária. Takže Ben Jones je naší druhou Young Guns, takže super, že v každém boxu se nám povedly dvě. Ona ta šance je jako docela dost velká, ale už jsem mě několikrát stalo, že jsem měl jenom jednu Young Guns, pak jsem byl docela smutný. Dá pak mě Tomáš Hertla, Quinton Byfield a Wins Dunn je naše finální kartička. A tady to máte, to byly dva Blaster Boxy a 2022-2023, Series 1 a Series 2. Upřímně jsem si myslel, že Series 2 bude takový jako by pro mě zajímavější, nebo a dá se říct, že to vyhrálo a Series 1. Co jsme tady měli za hity, tak kromě hromady řadovek jsme tady měli v Series 2 Lunchbox Legends, uh, T. Thompson, dál pak jsme měli zelenou dazlerku Dylan Holloway, pak jsme měli tady ten Clark for Calder, takže jakoby Brent Clark na tady té ruký kartičce, UD Canvas, Travis Konekny, a pak jsme měli dvě Young Guns, a to je Reinhardt a Jones. Takže celkově šest insertů, což je určitě super, dá se říct, že vlastně jenom v jednom balíčku byly jenom řadovky. V Series van jsme měli teda tři kartičky, takže to znamená, že ve čtyřech byly řadovky, ale říkám, že to jsou jako super jména. Takže Marco Rossi na nádherné zelené rázlerce, což mi přijde prostě super. A pak teda dvě Yangans, kteří jsou taky dobrý, Adam Raška, český hráč, a Braden Schneider. Takže dá se říct, že jenom tři inzerty, ale za mě všichni tři jsou jako by superví hráči, nebo minimálně pro nás, jako by Adam Raška určitě zajímavý hráč, minimálně pokud, i kdyby se vrátil do Česka, hrál v České extralize, tak určitě myslím, že bude platný hráč, je to prostě šikovný kluk mladý. Takže super a za mě vítěz Series 1. A to by bylo pro dnešek vše. S těma to čtyřma kartičkami bych se s vámi chtěl rozloučit. Takhle to má vypadat, čtyři Yangan ze dvou boxů, tak je to prostě super. Sice se opět nepovedl Juraj Slavkovský, ale prostě nějaký ten hunt lovení prostě může pokračovat. A za mě jinak super, prostě Blaster Boxy splnili to, co jsem tak nějak očekával. Je to určitě zajímavý produkt, dá se říct za pár stovek, takže za mě super. A Adam Rašelka prostě tady na Yangan taky paráda. Takže to by bylo ode mě vše. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se příště. Mějte zatím krásně. Ciao!